Ahoj, vítám vás u dalšího tutoriálu. On to není ani tak tutoriál jako prax prostě vychloubání, ale nicméně snad to nějak přejdete. Dneska budu párovat tyto dvě věci. Ta první z nich je Arduino Duo, ze kterého, nebo u kterého mě jde především o MCUčko Atmel ATSAM3X8E, který budu programovat ve vývojovém prostředí Atmelu Atmel Studio 7 v krásným programovacím jazyku C. Takže žádnej wire. To jsem tady myslím, že posledně i pomluval. To je jedno. Když párovat, tak párovat s touto rozšiřující deskou, na které je Ethernetový kontroler WIZNET W5500. Jedná se o malýho bojovníka, nicméně tenhle šváb zprostředkovává komunikaci jednočipu po síti Ethernet. Sám je schopen vytvořit až 8 komunikačních soketů, a to buď komunikace může být buď TCP nebo UDP. Vlastně komunikace s jednočipem probíhá po sběrnici SPI. Tak se na to pojďme podívat. Jak jsem již zmiňoval, programování probíhá ve vývojovém prostředí Atmel Studio a na něm je nejkrásnější to, že je úplně zadarmo. Vlastní program do MCU nalívám programátorem s JTAG rozhraním Atmel ICE. Pro zprovoznění celé této atrakce je potřeba zejména obsloužit SPI jednočipu. To jsem docílil implementací driveru z ASF Wizardu, který je přímo od Atmelu. WIZNET W5500, na rozdíl od jeho předchůdce W5100, se kterým jsem pracoval, umožňuje režim čtení a zápisu Variable Data Length. Zde se začátek a ukončení čtení dat odvozuje od CS signálu Chip Select, čili dokud běží hodiny a dokud je signál CS ve stavu low, jsou data posílána na výstup WIZNETu. To velice urychluje práci a vyčítání jednotlivých datových paketů a nebo odesílání paketů určených pro odeslání po síti. Takže zde je vytvořená nějaká funkce pro obsluhu soketu 0. Je to zatím jediný soket, který obsluhuji. A v podstatě funkce pro inicializaci jednočipu, kde se nastaví prodaný soket, druh komunikace, případně se nastaví samozřejmě vlastnímu kontroleru místní IP adresa, IP adresa gateway, maska po sítě a podobné takové ty věci, které jsou nezbytné pro práci na síti. Zde je vidět jakási parametrizace kontroleru WIZNET. Je zde hexadecimálně nadeklarovaná MAC adresa. Tu jsem čorl z nějakého zařízení, které vyhořelo. I tak by byla velká náhoda, abych zvolil takovou, která by mě kolidovala s něčím zde na síti. Potom je to IP adresa stanice 192.168.0.95, hexadecimálně zapsáno. Pak zde máme IP adresu gateway v této síti. Ta momentálně není vlastně k ničemu. A zde mám masku po sítě 255.255.255.0. Jak bývá dobrým zvykem, tak přítomnost vlastního MCUčka nebo tohoto zařízení na síti nejlépe prověříme tak, že nám odpoví na ping příkaz, což je vlastně ARP protokol,
který funguje bez jakékoliv další režie MCUčka, je provozován přímo v kontroleru. Pro správnou funkci je samozřejmě nutné kontroler inicializovat. Takže zadáme IP adresu zařízení a jde vidět, že zařízení je na síti a odpovídá nám. A jelikož je hned tady vedle počítače nebo hned vedle switche, tak odpovídá velice rychle. Pro vlastní otestování komunikace jsem vyhrabal někde na internetu programek Packet Sender, který v podstatě odesílá jenom ASCII znaky po síti na zadanou IP adresu. Zde je zadán port, na kterém zařízení naslouchá. Zde se zvolí, jestli půjde o TCP protokol nebo UDP. A tlačítkem Send zcela jednoduše odpálím komunikaci vždycky. Můžu samozřejmě použít, nebo ještě jinak, v tomto případě vždy dojde k navázání komunikace. Takže třicestný handshake, odešlou se data a čtyřcestným handshakem dojde k ukončení komunikace. V případě zaškrtnutí volby persistent TCP dojde k tomu, že komunikace není po odeslání řetězce ukončena, ale zůstává navázána. Takže zde je nějakým způsobem vidět, že komunikace úspěšně proběhla, dokonce tohle je nějaký prázdný paket bez dat, který přišel zpátky ze zařízení. Ovšem k tomuto programu se samozřejmě ještě vrátíme, ale teď se podíváme na ten bastl. Trošku chápu, že esteticky založenýho člověka bude tady z tohohle poněkud jímat hrůza. Celý zařízení je poskládaný do jakýsiho sendviče, kde dole je deska Arduino Duo, mezitím je nějaká moje slepená deska. To je kvůli tomu, abych si byl schopný sběrnici SPI odbočit ještě převodníku dotykové vrstvy grafického displeje. A úplně na vrchu se uvelebila deska s kontrolerem WIZNET. Ten je vidět zde. Jinak zařízení je do ethernetové sítě připojeno klasickým konektorem RJ45. Výsledek přenosu bude zobrazován zde na displeji pod mou skromnou reklamou. Takže je na čase si něco poslat do jednočipu a zobrazit na displeji. Porty IP adresu mám nastavenou. Teď se tam pokusím levou rukou něco napsat. Takže pošlem to jako ASCII řetězec a napíšem oblíbené, známé a neotřelé Hello World. Je tam. Odešleme. Tak, jde vidět, že komunikace proběhla úspěšně. A jak vidno, na displeji se zobrazil text, který jsem vepsal do Packet Senderu. Ještě bych si tam mohl napsat svoje webovky. Tak. Přesuneme se k displeji a zkusím
odeslat. Jo. Takže myslím, že pro dnešek by to mohlo být vše. Tohle video nutně nemusí být braný jako nějaký vychloubání, když ona úplně oživit to, sice je to hodně předpřipravený a práce s tím ve výsledku není složitá, ale přijít na to po večerech někdy složitý trochu je. Kdyby někdo potřeboval s něčím poradit, jak jsem to provedl, nebo jak tam něco z toho funguje a tak dále, nech se klidně ozve do komentáře, případně na mail. Tak se budu těšit příště. Čau.